stáli, na ožitrhavě na písek rozebrali, koryt na řek se vylijou a vrátí. Popel a postali se vrátkou vrátí, všechno se řídí, jak životem a smrtí, rušky střely papír, ale kámen rušky trtí. V poslední době to jinak neznám, tak se ptám, co se to stalo, to co tohle vůbec je. Lidi kolem mě jsou úplný beznaděje, hladový vlci chodí sem a tam, a proto všechny svoje věci teď zabitám. Peníze počítám, každou hodinu a stejně nebudu mít to snad to založit rodinu. Bojím se, že na konec zůstanu sám, tak se ptám, jestli tady existuje. Překrásně.